Vítám vás u nového videa. V dnešním videu to bude další reakční video, tentokrát ne na Fyzio, ale dáme ho na Taryho. A další, tak já nevím, tak můžete napsat do komentářů třeba, jestli chcete na Bouchala, na Junglese, na sám sebe asi ne. No prosím, vy tam napište, na koho dalšího byste chtěli reakci. Omlouvám se tady za šumění, to je topení, já jsem tady hnedka na posteli a vedle mě je tady topení. Tak jdem na to. Ale máme tu kýble, máme tu vodu, takže už víte. Od začátku. Ale máme tu kýble, máme tu vodu, takže už víte, co se bude dneska dít, dámy a Zkus se pánové. nesmát. Máme žížu, ano. Já ne. Ale tu vodu pak nesmíš pít. Není to voda z hajzlu. Pro tebe jo. Pro tebe jo, ne. Sice je voda z hajzlu, v mojí je normálně zumyvadla. Všechno je v pořádku, ne? Tak si to No, představ. asi Jo, jo. takhle máme držet. Hej, to mi připomíná nějaké taky špatné Ne, asi ráno. ráno. Já nevím, o čem Jo, to mluvíš, jsem přesně se já to nikdy tam nestalo. minulý rok. Ne, jako ten kýbl klidně schovej níž, ať není vidět, jakože. Budeš tam prostě plivat vodu. Když se mi bude chtít smát. Ano, což doufám, že bude. Což doufám, že já ne. Ale já jsem s váma, ale Ahoj, ne, že lidi, budu tady mít Tary. vodu, kámo, ne, to Máš vůbec ty. prostě jaký jsem zkušenost má právě bez vody. Prostě nemám zkušenost. Jí rovnou dejte like a Markétě odběr na její YouTube kanál, anebo spíš Ano. sledujte ji na Instagramu. Spíš nedělejte nic a dejte odběr mě, jo. Tak i tam jí dejte odběr i na Instagramu. Takže Budu se moc rád. Musíte mi to pomoct rozjet. No, dneska tu máme zkus se nesmát challenge. Markéta versus Tary, jdem na to. To si děláš prdel. Taková bradavice taky hlavy, no, tak to znám, to jsou ty ožralí lidi, no, na ulici prostě. Tak. Jo, to znám tohle, to jsem viděla na shortech. Ráno z Brexit. Ty vole, to dostal ještě větší záchod smíchu než já, vole. Ne. Ne. Jo, to je dobrý, tohle. Ne, já si... Jo, to kámo, kdybyste slyšeli, kámo, no to je. Brek. Jo, to znám, tohle. Omlouvám se. To jsou ty reklamy prostě, to jsou ty reklamy prostě. Třeba Lego Bugatti Bolíd, Dojde přeskočit. konzoly Nintendo Switch nebo šlajch stáj s koněm na Alza.cz. Ani nešlajne. Ty vole, kámo, to skoro skáču ty reklamy, kámo. Hele, já se fakt omlouvám za ty reklamy, ale to není normální. Hele, já, jelikož to nenatáčím na počítači, který mám teďka vyplay, a navíc ho nemám ani tady, takže ho musím natáčet na telefonu. No, je to hrozný, no. To je jaký Tary, ne? Na Maledivách. No, vole, ožralý na lodích, no. Ne. To je takový to, kámo, když nějaká kočka, vole, vidí myš, ne? Jo, to se mi stalo včera, Lidi, tohle to si musíte poslechnout, kámo. Včera, tak jsme taky dělali to. U nás je třeba už... No, to je jedno. U nás je třeba už taky na 10 stupňů, že jo? Včera u nás bylo 10 stupňů, takže já jsem tam byl venku, jenom v mikině, ne? A dělali jsme tam řízky, ne? Venku v pergole, ne? No, takže jsme tam dělali ty řízky. A já jsem měl ten talíř s tou moukou, jsem to měl na tom stole, na tom prkínku, jo? A já jsem kus toho prkínka měl z toho stolu. Takže to bylo takový 50 na 50. Kus prkínka na stolu a kus prkínka to.
jako mimo stůl, takže já jsem tam měla ten řízek. Teď jsem to chtěl udělat. Teďka mi to vletělo do toho ksichtu, ne? Já byl úplně celý, kámo, bílej od té mouky. Hej, kámo, já jsem tam byl s celou mojí rodinou, ty vole. Sestřenice. Všechny 3 sestřenice měly výbuch smíchu. Kámo, táta, máma, strejda, teta a druhá teta taky. Úplně, kámo. Jo, ještě druhý strejda. Úplně záchvat smíchu. Babička. Druhá babička. Taky výbuch smíchu. Kámo, já normálně teďka si říkám, ty vole, co to já jsem, kámo, za člověka, že si dám, vole, půlku prkínka na to a půlku prkínka, kámo, si dám přes to. No, bylo to hrozný, no. Podpálilo to jako blázen. Jdem dál. Já si tě umím představit. Kámo, kdyby to měl taky negr, ne? Kdyby to dělal ještě. Ne, asi. Jak si to představu? Co představu, tak to vždycky je. Já to vždycky bavím, Stáňa tam a já, sakra, to musíme přetočit, aspoň dělej, že tě to baví. Ne, asi. No, i když prostě říkám, ne. Jo. Jo, tohle znám, to je dobrý. Rybu, přesto. Jo, tady mu ustříhne ten kus, ne. Biomlíčko. To natočím v létě tohle s kámošema. U nás na zahradě, pokud mě sledujete, hele, někdy v létě jsem si YouTube kanál založil a prostě na začátku, dobře jsem to stopnul, a někdy na začátku, nebo někdy prostě v půlce léta a končili jsme na začátku, na konci léta, tak jsme točili tady prostě nějaký parkour věci, horse challenge, nůžky a tak. U nás na zahradě, takže jsme tam měli trampolín, takže tohleto v létě natočím s kámošema. To se těšte. Jo, jak nic. Hi Barbie. Hi Ken. Ne, to pivo v ruce. Ken. I can. Tak to bylo skvělý. Já jsem ti dělal jste bajkem. Tohle mu rozjede tu káru, to znám. Jak se lek týpek, ne? Kámo, jak se lej chudá. Ne. Ne. Taky mám malýma škvírkama. Ale proč? Ten neskušená parkouristka. Takhle si blbě mobil Ne. nechávat v kapsi od tepláků tady. To svět neviděl. Jako jak si to může dovolit, nechápu. Jako co čekala? Ne, asi. Brr. Jo, tohle je to, jaký to skroutí ty nohy, ne? Jo. Kámo, kdyby to byl, kámo, ta Markéta, ten výraz jsme úplně, to bolí. Klapka. Až ho spí, dívejte, až ho spí tohle teďka, kámo. To je, bro, až ho spí teďka, čum. Tak to sundá, ne? Kámo. Taky bílý Je to zuby. skutečný? Ty bílý zuby takhle neměl podle mě. Kámo, já jsem myslel, že to je bílý, že to je bílá to. Вот он ходит. Вот сейчас Aj. Omlouvám se za ten smích, to už jak bouchal. Ding. Dělej. To dělal můj děda. Buď se to seká u mě, nebo se to seká u nich.
Ale asi u mě. To je jaký Ronaldo, ne? Když trénuje výskoky. Ty vole, kámo, ty reklamy, to je nemožný tohle už. Kámo, příští reakce bude na počítači, jestli ho budu mít. Jak to jsem nečekal. Ale mně se No, stalo asi. teď v zábavním parku s Ariánkou to samé, akorát do koulí. Já jsem dal mega velkou ránu. Mně se to odrazilo od tyčky zpátky přímo do koulí. Já jsem se tam 5 minut svíjel na zemi. To je karma. Kámo, týpek si myslí, že kámo má kafe, že největší F F bez pít ever, kávu kámo. za jízdy na kole, nebo co? Čemu? Proč? Oh my god, eigenlijk geen slagroom. To jsou blbci. To jsou kondomy, jo. Kámo, já myslím, že to nebude tohleto. Hej, to musím udělat taky, to je skvělý. To je blbec. To je hrozný, kámo, tohle. A ona jenom, hele. Rovine, Tipka, já ti tak děkuju, pojď, zase ne? Jsem se tady objevila a Ty vole, Jo, kámo, to je dobrý, při no. stříhání týhle krásky. Jsme na konci videa, my doufáme, že jste se bavili s náma, věřím, že Dobře, jsme na konci videa, doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, podpoříte mě na YouTube. A jak mám v popisu, normálně, když vyjdete na můj kanál a popis, tak tam máte napsaný, pokud do 2 roků dáme 1000 odběratelů, napíšete mi jakýkoliv prostě, můžete klidně na TikTok, na Instagram, mě to je jedno prostě, nebo sem na YouTube můžete klidně napsat jakýkoliv úkol budete chtít a já ho v létě, může to být s vodou, může to být fotbal, může to být fotbal radši ne, já nechci dostávat do no to je jedno, může to být jakýkoliv prostě úkol a já ho musím splnit, pokud to dáme. Pokud ne, tak máte smůlu. Tak čau.